Zdravím všechny hráče a hráčky, nebo legáče a legačky, to asi nejde říct, co? <laughs> Já jsem House a vítám vás u pokračování našich Lego Pirátů z Karbiku A my jsme teda ve třetí části, respektive toho třetího filmu, který se jmenoval Na konci světa. No a my pokračujeme, protože minule jsme přesně na konci světa byli, čekala nás ta uh, přetěžká pře, pře, pře cesta tou lodí, kdy jsme ji museli převrátit a z toho konce světa se dostat. No a tady ta kapitola se jmenuje Norringtonova cesta. Takže uvidíme, co se tady bude dít, já vůbec nevím, co nás dneska čeká, ale doufám, že se s tím zase popereme a že minimálně tu jednu kapitolu dneska zmákneme bez problémů a uvidíme, kam až se dostaneme, protože věřím, že nás to zase dneska čeká úplně hrozně moc. A teď jsme... <laughs> to je tady chudák proletěl, ten číňan nebo kdo to je, ten proletěl chudák zdi. No a tady to vypadá... Oni nějak unáší tu lodi, že jo? Já už si opravdu toho nepamatuju, takže musíme počkat na to, co nás čeká. A tady ta slyšná je podle mě Elizabeth, ne? Pokud se nepletu. Hele, hele, tady, tady už se zase něco děje, takže uvidíme. Tak, jasně, už jsme tady. No a my teď podle mě hrajeme za Norrington, pokud se nepletu. Je to Norrington tady? Tady, tady? nějaký, to jsou nějaký ty dva, jo, James Norrington, jasně. Takže my jsme teď, to je ten Komodor, ne? Nebo kdo on to byl, ale... Jsme teď, já nevím, na který jsme lodi. Tohle, ta, tady ta loď, to je Perla? Nebo Norringtonova nějaká kocápka? To uvidíme, každopádně ani nevím, co, co, máme dělat. Počkejte, ono, já nevím, ale uvidíme, uvidíme. Jdeme se na tom mrtvou, jdeme tady proskomávat tu věc. Mně se na těch LEGO hrách hrozně líbí, že no vždycky tak jako v úvozovkách, tak trošku je LEGO hra vždycky taková jako průzkumná hra, že vždycky musíte nejdřív tady proskoumat ten, ten areál, musíte zjistit, co tady všechno máte, co můžete, nemůžete dělat, a až potom prostě se někam dostanete. Takže ale zjistíme. Jo, takhle, tak teď by to chtělo piráta. A jasně, hele, tady pirát může střílet, takže odpálíme tohle, ano. A tady... Čekajte, jo, hele, hele, už se něco spustilo. Jasně, jasně, tak to je, to je pohodička, to jsem přesně věděl. Jo, chápu, chápu, takže my jsme tady spustili bednu, otevřeli jsme si... Dveře hádám do podzemí, tady jo, tady na to lano nemůžeme skočit, takže jdeme, nebo do podzemí, do podbalubí by se spíš dalo říct. A těžko říct, jestli tady nějaký ty věci se dají rozstřílet nebo ne, ale uvidíme. Hele, hele, co to máme tady? Tady perla na zdi. Jo, to byl jenom bonus, ale... Jo, potřebujeme torčku, jasně, tu jsem viděl nahoře, pokud se nepletu. Počkejte, kudy jsme se sem dostali? Je takhle, aha, my už se nahoru nedostaneme totiž, aha. Takže my se budeme muset mrknout ještě dolů. A hlavně potřebujeme teda torčku, jasně, tady ji máme, tak ještě máme máme, co nás všechno čeká tady, aby jsme opravdu nic nepropásli. Já si myslím, že u těch Lego her je nejdůležitější, včetně, že můžeme rozstřelit i tady ty fialové hnusy. Ty vypadá, že ne. Ty vypadá, že ne, takže se s ním budeme muset popravit. Koukneme se ještě, co dělá tady ten druhý. Jo, ten má taky bambitku, tak to vypadá, že nic super, super těžkého nás tady nečeká. Ale počkejte, my to jdeme, my to jdeme zmáknout, že tady čapneme torčku a jdeme na to. Dneska to zmákneme, dneska si věřím, že, že nám to půjde a že to zmákneme co nejlíp. Musíme přesně přemýšlet a rychle to zmákneme. Tak tady máme dělo a co my musíme odpálit. Tady to vypadá. Tamhle vypadá, že leží nějaký dynamit. Jo, a tak to bude asi, ale jenom bonusná, ne? Nebo myslíte, že ne? Těžko říct. Tady jako opravdu to je u těch Lego problém, že občas jako by nepoznáte, jestli střídíte jenom do něčeho, co potřebujete, anebo jestli jenom nějaký bonus. Tady vypadá to, že. Uvidíme, já zkusím postřetávat těch 10 dynamitů a uvidíme, jestli se něco stane nebo nestane. Tak, dostali jsme jich všech deset a dostali jsme tam vlevo lev, dál dole, jste viděli, jsme dostali jenom tu flaštičku, tak to je zase věc, kterou absolutně nepotřebujeme a vůbec jsme nemuseli dělat, což ale nevadí, získali jsme lahvičku, takže nějaký bonus máme. Takže nástra nadále čeká zjistit, co tady vlastně máme dělat a nějak se s tím poprahlá. Tady to vypadá, že bychom se nějakým způsobem mohli dostat a... Uvidíme, uvidíme, jestli nám to půjde nebo nepůjde. Jasně, jasně, přišli jsme na to, oni tady ty, ty fialový hnusy, koukejte na to, oni reagují na tu torčku, já respektive, když k ním přijdu s tou torčkou, tak oni se schovají, to znamená, že oni se budou bát nějakýho světla, a teď mě dokonce zabili, <laughs> ale tady jsme si tady otevřeli vchod dál do další paluby, to je vždycky hrozný, ty, ty lodě, to jsou na mé mrakodrapy na vodě, tam je vždycky 150 pater a, a furt nejste dole, koukejte na to, takže, wow, tady to vypadá, ale, to jsme teda v nějaký strojovně. A tady to vypadá, že... O 15 toho čeká celkem hodně. Celkem teda až, až, až moc bych řekl. Že koukejte na to, tady to vypadá, že opravdu je... Tu na věcí, s kterýma můžeme hejbat, s kterýma můžeme něco dělat. Takže moment, ale tady máme kormidla. Takže jdeme zkusit s nima zatočit a uvidíme... Je, jo, aha, hele, hele, tady se něco děje, jasně. Tady budeme muset dostat ty ty bloky takhle, šoupleme se. Jo, teď si šoupne tam, ale ten. Otázka. Hele, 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 momentíček, momentíček. Jo, jasně, ale tady jsem přišel na to, že tady máme blok, který můžeme šoupat, takže hádám, že tím něco spustíme. Hádám, že tím něco spustíme. A to něco, netušně to bude. Ale nebojte, na to přijdem. Čekejte tady šoupnem. Ne, moment, my musíme šoupnout. My musíme šoupnout tohle, aby nám to tady teď nepřekáželo. Jasně, jasně, jasně. A tady už to bude moc šoupnout. Jo, jo, tady už to bude moc dodělat. Koukejte na to, tady to šoupneme. Když teda uhnete, vy dva. Šup, uhněte. Tak, jasně, teď jsme to tam tak udělali takýmhle způsobem. To znamená, že my teď. Jo, tady si vezmeme takhle druhou mačetu, nebo, nebo šavli, nebo co to je. Zapíchneme ji tady, a to znamená, že teď. Jasně, otevřeme, otevřeme zase schůdky do podpalubí, ale co teda tady s těma sítěma, to jsem zatím nepochopil, ale uvidíme možná, že... Možná, že ještě budeme potřebovat, takže jdeme zase směrem dolů, já jsem to říkal, koukejte jsme dalším, zase dalším patře směrem dolů, takže to je opravdu nekonečný tohle. Ale, hele, tady máme torčku, zase můžeme trošku proskoumat, jestli tady něco objevíme nebo neobjevíme, to je ale obrovský tady mrkejte na to, ty dneska nás toho tady čeká opravdu hodně, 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 takže v rychlosti mrkneme sem, jasně, hele, tady osvobodíme, hádám, že to je Elizabeth, takže osvobodíme Elizabeth, či tady odpálíme, odpálíme vrata, koukejte na to, jasně, vůbec žádný problém nemáme, a hele, Elizabeth je zachráněná, Yay! <laughs> ale tady ten z toho asi nebude, Já myslím, že my jsme všichni rádi, že, že jsou volný. Víš, tady ten moc načině teda nevypadá. Ale jsme tady. Jo, hele, hele, a teď po nás jdou, ježiši maria. Takže počkej, tady rozsekáme, je tady Elizabeth. Elizabeth to všem nandá. No a co teď? Tady mi to ukazuje nějakou šipku směrem nahoru. Takže teď otázka, jestli my se nahoru budeme moc dostat. Vypadá to, že jo. Jo, a vypadá to, že dokonce... Au. Počkejte, co mě tady zabilo, počkejte, pořádně to tady sfajtíme. Ale vypadá to, že nahoru se dostaneme, takže iž, ale oni mě tady budou furt zabíjet, to je ale hrozný, tady ty... Čekejte, posekáme tady, ať nám tady nepřekáží. A jdeme za šipkou, či šipka je vždycky, myslím si, dobrý znamení. A tamhle nahoře už tam bliká. Jo, jasně, my bychom se měli dostat k tomuhle. Chápu, my potřebujeme tady toho sumáče. Kde je sumo? Hele, zmlať tady všechny a sumáč, protože sumáč dokáže. Počkej, neboju se, Elizabeth. Zabijte ty, jo počkejte, já myslím, že to je pirát a on je to Norrington. Ale my potřebujeme vzít tady toho sumo a odtlačit tady tu zábranu, no jasně, a mrkejte na to, teď už tady máme nějaký tyhle ty ultimátní děla. To znamená, že nám by měla stačit, kouky, to bude epický, na to vezmeme torčku, zapálíme tady ty ultimátní děla. A ono to opravdu, udělá to něco? Ale to je úplně, to je úplně rotačák z děl. Oh, epic! <laughs> Počkejte, ještě potřebujeme druhý dělo, potřebujeme druhý dělo. A otázka, jestli to nějak teda střílí, aby jsme to měli. Počkejte, ale zapálíme to. Tady zase hoří to, hoří to, hoří to. Koukejte na to, to je epický. To je naprosto epický. Kupy... Oh, taky O, tak je to otázka, jestli to fungovalo nebo ne. Vypadá to, že možná jo, hele, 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 hele. hele. Když tamhle ten z toho není, teda. Chytá by. U. Oh. Nechce vidět, kam mu ten hák zasek. oh, Já myslím, že ten hák nemá moc dobře tam zastrčený, To muselo bolet. Takže hádám, že teď opět budeme osobozovat. Tady prostě v Lego neděláte nic, ale jenom někoho osobozujete úplně neustále a pořád. Jo, tady to vypadá, že nikam jít nemůžeme, takže půjdeme sem dolů. Jasně, a my jsme na bludným Holandianovi tady ve předu a my potřebujeme Elizabeth, aby jsme mohli vyskočit, ale kam teď máme skočit? Momentíček. Momentíček a máme skočit teď. Jo, jasně, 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 chápu, Elizabeth tady strhla si takže teď budou moci i ty ostatní. Jo a tady, hele, tady máme nějaký. To vypadá docela těžký parkour. Jo. Počkej, tady budeme muset počkat. Jo. A ah, tak to bude ale dost těžký. Tak jsme tady, hele, vypadá to dobře. Vypadá to dobře a teď ale musíme opatrně, aby jsme, já teď si jsem úplně jistý, co mám dělat, ježiš, abych zase nespad a nemuseli jsme to dělat znova. Tak momentíček, tady to vypadá, tady jsem, jsem úplně jistý, kam, kam se máme dostat. Myslím, že Elizabeth tamhle nahoru nevyskočí, a počkejte, možná tudy, jasně, jasně, zatočíme kolečkem. Loďka se nám vysune. Jo, chápu. Jo, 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 to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Počkejte, ale my potřebujeme ještě někoho, kdo... Ježíš, co tady ty voce své dělají. <laughs> Ježíš, jak tady skáču, ne? Čekajte, ale máme někoho, jo, tady Norrington, nebo je to Norrington tohle, to bude, ten nějaký ten jiný, ne? To je nějaký ten Číňan, ale počkejte, ten má pistolku, takže ta se nám bude hodit, že tu, jasně, spustíme si tady řetěz, úplně, au, tak pohodička to úplně teda není, jak jsem si myslel, ale, já myslím, že on tam doskočí, Chytni se, tak. Vylez nahoru a... Jo. Jsme tady. jsem se úplně lek, ale vypadá to jasně, že jsme to zmákli. Tady budeme potřebovat torčku, to je úplně jednoduchý a snadný. Tak, zalezte, nechte mě bejt, tak... Tak, tady zase zrasíme ten zbytek tady těch všiváků. No a tady už se, jo, hele, hele, tam, ale počkejte, to jsme možná mohli vyzvednout ještě tak oni už jedou. Tak škoda, ale tam jsme mohli vyzvednout ještě nějaký bonusový materiály. Ale jsme teda na ty první ludi, kam podle mě se máme dostat. Čili když se podíváte tady vpravo nahoru, nebo vpravo, úplně nahoru doprostřed, tak vidíte, že tam je ten ukazatel toho, že se se máme dostat. A teď otázka jasně. Sumo, sumo tady zatáhne tyhle ty věci. To znamená, že tady něco odkryjeme. A otázka. Jasně, my tady přetrháváme nějaký ty lana, my totiž potřebujeme si uvolnit tamhle ty schody. Hele, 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 už to vypadá, že bys to mohlo být. Jo, jestli my jsme přetrhali ty lana, aby, aby se nám ta loď jakoby... Ježíš, má co mu chudák viděli, ty Noriktonovi. <laughs> ale my jsme teď jako otrhli to lano, aby nám neunášeli tu loď. Ale Norikton se tady nezdá, ale tento docela nandavá. Ježíš, má na něho... Ježíš, Kriste! <laughs> co to s tím dělají? Chcete mi říct, že mu amputovali hlavu a má jeho tělo a z jeho hlava přirostla k rybě? Nebo tak nějak jsem to pochopil, ale máme konec. No a myslím si, že dneska bychom se mohli vrnout ještě na kousek další kapitoly, protože relativně jsme to stihli hodně brzo. Takže překlikáme tady jenom bonusy a myslím si, že dneska minimálně půlku další kapitoly ještě stihneme, protože tahle ta byla taková lehoučká, pozvolná a já doufám, že zase se to pořádně rozjede. Tak, pokračujeme teda další kapitolu. Hádám, že už nám v týhle jako by v tom třetím filmu chybí jenom dvě kapitoly, takže dneska bychom mohli udělat aspoň půlku a příště už tu další kapitolu zase dohrát. No a hele to. Takže teď hádám, že jsme opět na černý perle s Jackem Sparrowem a... Ježiš, Mareka, jsme to dopluli. Oh, tak to by mohlo být dneska zajímavý. Uvidíme, zkusíme aspoň půlku, půlku té kapitoly a uvidíme, kam až se dostaneme. Hele, hele, hele. Ježíš Maria. Tak to je Lego Tease, tak ten vypadá docela vtipně. Ty Lego hry mají nikdy neoficiálný smysl pro humor, opravdu. Ale vypadá to dobře, no tak mi to tady špehuje, tak se. Jak se ještě k si chytí, ne? Podle mě tohle, to jsou všechny ty, které oni chtějí dostat, pokud se nepletu. Uvidíme, uvidíme, jsem sám zdravý, ježišmarja, co nás dneska čeká a už dokonce hrajeme, takže jsem na to zdravý, no a tam nahoře máme seznam těch lidí, který si teda ne tak úplně pamatují, co si máme dělat, možná, že máme zabít, možná, že máme nějak zpřátelit, uvidíme, těžko, těžko říct, no a jo, jasně, tady už máme ty cedule, vypadá to, že ale hele, tady toho máme, podle mě zabíjet je nemáme, já už si to opravdu nepamatuju, ale vypadá to, že Těžko říct, tady máme toho jednoho. Tak schválně uvidíme, jo, ta, i my máme možná pomoct. Jo, jasně, hele, tady tu jsme postavili sochu, takže jsme mu pomohli. On nám tady otevře nějaký nový dveře. Nebo my možná máme svolat nějakou tu poradu nebo něco takového. jo? Protože teď už se nám tady ten jeden zaškrtnul. Takže tady máme šipku k dalším třem těm, těm lidem, takže jo, takhle mrkejte na to, jak je to tu udělaný úplně rozcesníky a tak podobně. Ale co je tady to? To vypadá... Jo, hele, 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 tady to proskáčeme docela ve stylu. Ty jo, to mi připomíná hru, jak se tam Mirror's Edge, taková ta parkour, hele, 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 Tady ty páže opravdu doskáčeme a tady podle mě jsme měli jít. Tak ale teď otázku, otázka, co nás tady čeká. Tady ta paní nás nezajímá, nás zajímá tamhle ten dědula tam vepředu. Že jo, ty budeš štít tady, Budu muset objevit nějakou kombinaci nebo něco, ne? Učkejte, tady bude ještě něco s těma řetězama. Očkejte, tady se spustí, hele, ale on chce tančit, nebo něco takového. Jo, takhle, oni musí opakovat tu kombinaci, musíme my opakovat tu kombinaci a možná neslyšíme hudbu z toho... Ne, hele, jo, my jsme tohle špatně, my musíme udělat tu kombinaci, co oni po nás chtějí. Takhle dva na a dvě takhle uprostřed, jasně. A o hudbu omlouvám se neslyšíte, protože mám hudbu ve hře vypnutou, protože vím, že tam byly nějaký problémy s autorskýma právama kvůli hudbě, takže to nebylo moc příjemné, ale tady podle mě námena. Jo, a teď by to mělo být OK, hele, hele, já on se raduje, my mu tam jakoby hrajeme hudbu a bude to pokračovat, ne, takže dvě na kraji, dvě uprostřed, Ježíš no tak doufám, že si to zapamatuju, <laughs> takže počkejte, to je pořád stejný, tak dvě na kraji, dvě uprostřed a teď záleží, jestli skočí ten Barbosa správně. Teď tady ta, tady ta. Hele, hele, už se raduje, jasně. Pohodička, pohodička, ještě budeme pokračovat, jo, ježišmarad. Dvě na kraji, dvě uprostřed, takhle a teď takhle, jo, jo, jo. To by mohl, doufám, že už to nebude, ale pokračovat, jinak to nezapamatuju. Takže, sami můžete zkoušet se mnou, jestli si to pamatujete. dvě na kraji. Ne! Skočil jsem špatně, sakra. Nebo ne, jsem dobře? Jo, jsem dobře. Teď takhle. A teď takhle. Co, hele, hele, už se raduje? Neraduje? <coughs> Bude to pokračovat? Jo, hele. No jasně, už je spokojený. Do třetice všeho dobrýho stačilo. Takže se nám onemknul i ten další parádička. Jo, a tady, kdybychom měli ženskou, tak zase s ní uděláme nějakou, nějakou tady bonus. Ale vypadá to, že už nepotřebujeme, protože nám by úplně v pohodě mohlo stačit jít dolů, protože koukám... Jo, hele, hele, tady dokonce sjíždíme... Takže tohle máme hotovýho. Otázka, jestli to tady někdo ještě pokračuje. Ne, my už jdeme zpátky. Takže my teď musíme jít tady dolů a tady to vypadá, že budou zase další dva. Hele, tady to vypadá, tady má nějaký ten kovboj. Jo, tady máme výtah, aby jsme vyjeli nahoru pohodička. Tak to vypadá ale tady dobře, tady prostě splňujeme... Splňujeme ty úkoly pro ty jednotlivý, jednotlivý, uh, vocasy. A hele, tady vždycky, podle mě tady vždycky o tom přijde na to, co musíte tady dělat. Hele, tady on není. Jo, on je on chudák tady. Čekejte, a co my s tím? Jasně, jo, takhle, chápu. My ho musíme přitáhnout nějakým způsobem nahoru, ale nebo on tady nemá další, tak na té druhé straně není to kolečko, kterými bychom ho mohli přitáhnout, že jo? Takže to bude muset zamakat. Hele, hele, jasně, ale my to zmákneme, my to zmákneme naším kouzelným kompasem. Otázka, jestli to po nás nebude chtít lopatu. Ale vypadá to, že ne. Vypadá to, že to bude schovaný tamhle v té lodi, no jasně. No jasně, máme to a tohle vypadá, že zase bude úplně easy peasy. S Barbosou tady budeme spolupracovat. Pandulák nám tady vyskočí, no jasně, hele. A utíkej na poradu, utíkej tam nahoru. Jasně, máme ho hotový, Takže tři máme. Tři, tři o, nám zbývají. No a tohle mě baví, tady plníme ty jednotlivý úkoly takhle a to se mi fakt, fakt docela líbí, ale... Já myslím, že tři máme, tři, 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 máme hotový, tři nám zbývají, takže myslím si, že jsme přesně v polovině týhle možná kapitoly, možná jo, možná ne. Ale myslím si, že pro by to, bylo, by, by to mohlo stačit. U, tady stopky mi ukazují 26 minut, to znamená, že když to sestříhám, tak by to mohlo dát nějakých 20 minutek v pohodě. Takže já myslím, že to bude všechno. Doufám, že příště, pokud budete chtít a budete lajkovat, aby jsme mohli pokračovat, tak příště by jsme tuhle tu kapitolu, respektive film na konci světa mohli dohrát. A doufám, že příště bychom klidně mohli udělat nějaký speciál a potom třeba udělat nějaký stream nebo aby jsme tuhle ty Lego piráty už měli úplně dohraný Uvidíme, jak to dopadne, ale prozatím to ode mě tady bude všechno, jak říkám. Rozhodně lajkujte, protože bez vašich lajků tady ta série nemá šanci na pokračování a samozřejmě čím víc nám to bude líbit, tím větší šance, že tuhle hru dohrajeme. No a příští si u po nějaký u jiný hir, u nějakého lega, anebo u konečně dalších ochutnávek, když z té ochutnávky ne, nebojte makám na nich, už jsem na nich nechal několik, možná desítek hodin střihu, protože chci, aby to bylo dobrý, aby to bylo vtipný a snad už během tohohle týdne už by opravdu by měly být venku. Takže doufám, že se těšíte, doufám, že to Líbí, no a uvidíme se u dalších videí. Mějte se a ciao, ciao!